Tak Tomáši, nebudeš to teď mít jednoduché. Vy jste jako Jablonec prohráli v téhle sezóně dvakrát s Teplicemi, což teda je unikát, jo, protože Teplicím se vůbec nedaří a pořád se jako noříte níž a níž. Jak to vypadalo třeba po zápase v kabině? Tak já musím říct, že nám se taky moc nedaří jako v té lize. Taky ne, no. Takže, ale v kabině samozřejmě ticho, chvilku, pak samozřejmě trenér něco řekl, spíš promluvil. A jako promluvil jako v klidu, nebo? No moc ne, ale a pak bylo zase ticho, no. Jako když Petr Rada promluví, je to něco jiného, než když si řekl, že něco řekl, jo? Jsi promluvil, to je... Promluvil do duše. Jako, do duše. No, jako, ono už to bylo, bych řekl, jako o půli, takový promluvání, jako. A po zápase samozřejmě už to nejde změnit, už to nejde ten výsledek vzít zpátky, ale samozřejmě měl ještě k tomu, co jako dodat. No. A dá se říct, že ty jsi takovou jeho prodlouženou rukou v kabině, je ti 40, zkušený hráč, bývalý reprezentant, že taky si promlouval třeba? Ne, tak já tady na to moc nejsem, jako, ale nějakou prodlouženou rukou, no, tak když něco potřebuje, tak samozřejmě spolu o tom mluvíme, ale vyloženě trénování je na něm a na mě je to hraní. Mahu, řekla by si, že Tomášovi je 40? Teď na to myslím, ty mě čteš myšlenky úplně. Miminko. Ajdo, opatrně jsme v pořadu pro fotbal, jo. Tak je to. Teď já jsem nic neřekla. Třeba jsem neřekla, kolik je tobě. No, ale to nebudí, ale teď, no, tak Majda má slabost pro fotbalisty, že? No to tak kdo by neměl, to jsou to krásní kluci většinou. A jak to vzniklo, ta slabost? Jak to vzniklo, že jsem se narodila jako žena, víš? No. Jsou hezký, jsou takový vysportovaný, pěkný. Souhlas. Jsou prostě hezký, oblíkaj, se na ně podívej. Podívej se na ně. Já teda ten rozdíl úplně nevidím, neumím to posoudit. Jasně, to chápu, to vidíš, ne, tomu koukátelům. Fotbalisti se prostě holkám líbějí, hokejisti se taky holkám líbějí. Ale já jsem se vlastně poprvé zamilovala, ježiš, to je strašně dávno, to ještě bylo předtím, než se narážel asi na bývalého tchána pana Mráze. Ano. Tak já jsem před... No povídej, já jsem... Nás to zajímá, jako... Zajímá. Do koho se zamilovala? Ty všecko víš, ty stejně všecko. No tak já jsem kdysi dávno, to je 30 let, možná víc, jsem chodila s Pavlem Karochem, ten mě vlastně naučil jako rozumět. S Pavlem Karochem z České televize? Ano. Ale on dřív hrál fotbal taky, to možná nevíš. A ten mě naučil vlastně mít ráda fotbal, nebo se tomu fotbalu věnovat a pořád na něj koukat. A vlastně, Pavel Karoch je stejný fotbalový expert jako Petr Švancera dneska. Možná lepší, je on. Je on. A jste jiná povaha, viď? Ne. Ne. Ale on měl takový ten kostarický rozměr, ne, Pavel Karoch? No, Pavel hrál v Kostarice. Jako čeho? Jeho. To je osobnosti. Prosím vás. Prosím vás, Pavel hrál v Kostarice. To se ti líbilo, ne, ta Kostarika? To dělá? No. Ten rozměr. Ještě furt zkusím. Už po třetí už ne. On tam trénoval pod panem Mrázem. Aha, takže no. Já jsem tam vlastně se poprvé podívala, když jsme tenkrát kdysi dávno, mě bylo 20, chodila s Pavlem a pak vlastně jsem zjistila, že tak jsem chodila vlastně se synem pana Mráze. Ano. Furt Kostarice, hele. To je náhoda. No, prostě to je. A komu teďka fandíš ve fotbale? Kostarice. Mě? Tobě. Ona má dobrý názory. Líbí se vám tahle ukázka z Tiki Taka? Pusťte si další na kanále O2 TV Sport.